Čau lidi, vítám vás u našeho prvního videa. Mám tady se sebou Filipa a Vincenta a společně budeme kopat břevna. Kdo z nás dá z 5 pokusů nejvíc, tak ten potom vymýšlí nějaký fyzický úkol pro ty 2. Můžeme jít na to. Teďka jde na řadu Vincent, ten bude kopat břevno a jestli ho dá, tak půjde do vedení. Můžeš jít na to. Nedává. Teďka jdu na řadu já a schválně, jestli to dám. Nedávám. Nevadí. Jasně. Byl. Ne. 1-0. 2. Ty vás. Nedávám. Ježiši. Zatím jde jedinej Vincent. Tečka. A jdu na řadu já. Tak schválně, jestli to dám. Nedal. Byl to fakt kousek, to ne. Nebylo. Jdu na řadu já. Nevadí. Nedal. Nevadí. Pojď. No! To nebylo! Ty vole! No, já dělám trest. Nevadí. Já jsem vyhrál, takže já vymyslím klukům úkol, aby dělali kotrmelce od brány k bráně. Pokud se ti naše první video líbilo, tak mačkej like a odběr a my se budeme těšit u dalšího videa.